Takže ještě jednou dobrý den, já vás tady vítám na panelové diskuzi o tradingu kryptoměn. O čem ono se říká, jako, že trading je to takový jako dost diskutovaný téma, že prý to dělá hodně lidí první rok a pak už nikdy. Takže jsem jako dost zvědavý, co nám dneska řeknete. A na úvod si myslím, že teda představíme vám hosty a já budu rád, když nám každý představíte, kdo jste, pro kterou firmu děláte a co děláte a jenom tak jako takový ty dvouminutový speech, jak prostě teď se nám představte a začne Kuba Jedlinský. Kubo, kdo jsi, co děláš, pro jakou firmu, jste v tom dobří? Ahoj, já se taky snažím být člověkem, dělám pro firmu Altlift, děláme tokenomics, děláme dvě hlavní věci, jedno je tokenomics design, fundamentální analýza s takovou konzistentní modelování, vlastně taková matika. Snažíme se tu matiku, co se používá v přírodních vědách, jako je fyzika, aplikovat i na ekonomii a nahradit takovýto přemýšlení, že se věci dají řešit trojčlenkou v Excelu. Tak to je první věc, kterou děláme a tohle to pak aplikujeme i v tradingu. Jo? Založili jsme regulovaný fond v Nizozemsku, Altlift Digital Asset Fund, a kombinujeme technickou analýzu s fundamentální analýzou s tímto pokročilým modelováním. Dalším člověkem je Petr Hotovec. Peťo, co vlastně děláš? Stejná otázka. A jestli jste v tom dobří? Jo, tak já pracuji pro společnost SoftVision a my vlastně provozujeme už od roku 2018 fond SoftVision a v roce 2022 jsme spustili regulovaný fond PHET, takže teď máme vlastně plně regulovaný hedge fund a máme vlastně marketing pass v České republice, takže můžeme nabízet i v České republice, ale jsme určeni jenom pro kvalifikovaný investory a pořád je to vlastně vysoce riziková investice. Takže určitě vám tady dneska nebudu nic nabízet, to ani nemůžu, ale v zásadě čím se zabýváme my, tak to je ten edge, naše výhoda je ve strojovém učení, machine learningu nebo umělé inteligenci. A co znamená, my vlastně rozpoznáváme, máme takový dobrý predikční model a rozpoznáváme vlastně vzorce chování na trhu a nebo učíme ten náš predikční model rozpoznávat vzorce chování na trhu, on se naučí a potom vlastně predikuje ten tržní vývoj do budoucna s docela jako dobrou pravděpodobností, jinak bych tady nebyl. No a to je v zásadě jako to, co děláme, kde jsme algoritmický, systematický, kvantitativní, nebo naše strategie je algorithmic, quantitative, systemic approach, long short, directional, medium frequency. Z toho nejste asi moc chytrý, ale tohle je ten popis. A jsi člověk? Ne, jsem long short, directional, medium frequency. Děkuju. No Petře, děkuju. Já bych zopakoval jenom ten Petrův disclaimer, jo? Taky ten fond je pro kvalifikovaný investory, taky vám nebudu nic nabízet, takže je to spíš vzdělávací a to hlavní poučení by mělo být, jako pokud nechcete velmi rychle vypadat jako vlastní táta, tak radši netradujte, nedělejte to a svěřte to někomu jinému. A další člověk, teda Martin Smolka, budu zase rád, když řeknete. Můžu se týkat. Ahoj, já jsem Martin, pracujem pro Opportunity Fund, čo je vlastně fond pro kvalifikovaných investorů based in Netherlands. My jsme vlastně fondov struktura, my nemáme žádný trading ani desk, ani nemáme žádnou strategii tradingovou. Naším cílem je v podstatě a úlohou mít nějaký market opinion na celé krypto a na to, co se tam děje a co se bude dělat. A mezi tím si v podstatě vyberat medzi crypto hedge fondami a trading firms, ktoré v podstate spĺňajú nejaké či už investment kritéria alebo operation kritéria, tomu sa môžeme dostať neskôr, ako ich vyberáme. A v podstate náš fond má dva také ciele, ktoré sú kvantifikovateľné. Prvý je volatilita, druhý return. A medzi tým sa v podstate pozeráme, čo tie ja by som to nazval už pomerne sofistikované trading firms a kryptomenové hedge fondy z celého sveta ponúkajú v rámci svojich stratégií. Dneska to máme nastavené, tento rok aj prerábame to portfolio, je tam 10% cash, 60% sú market neutral stratégie a 30% directional.
Je to hodně hrubé, pod tým sa skrýva kopu takých detailných nuancí. Mojou úlohou je v podstate hľadať tie príležitosti, do ktorých sa dá investovať a urobiť to due diligence a potom v podstate s nimi pracovať v nejakom čase a vyhodnocovať, či vôbec to, čo vyzeralo na začiatku ako slubná oportunita, reálne aj je, aký je ten život s ňou ďalej. Takže toto v skratke Opportunity Fund, opäť kvalifikovaný investory only, nie je to žiadna investičná rada. Netradujte. Ja som tradoval a nebolo to dobré. Tak děkuju. Já vám jen teda řeknu, my teda tady budeme mít nějakou jako diskuzi, navedeme nějaký tradingový témata a samozřejmě budeme rozebírat třeba styl toho obchodování, ať vlastně víme, co může nebo nemůže fungovat. Kdo z vás zkoušel někdy tradovat? Zvedněte ruku. Kdo z vás traduje do dneška? A dobře? Zvedněte ruku, kdo traduje dobře. Kdo je fakt dobrý? Tak aspoň, kdo tím vydělává, tak se zeptám, kdo tím vydělává? Jo, dobře, děkuju. Dneska využijte toho, vlastně tady jsou lidi, kteří třeba jako fakt stojí za založení nějakého toho fondu nebo navrhují ty strategie. Tak já jim teda jako budu pokládat nějaké otázky a doufám, že se vám budou líbit teda. Nicméně můžete být tak jako spolu součástí, protože tady na těch sloupech jsou QR kódy a když budete mít nějakou fakt dobrou otázku, tak je dobrý, když ji položíte prostřednictvím tady těch QR kódů. My ji potom poprosím teda, že ji hodí i za nás, takže já budu rád, když se jako budete spolu podílet na tom, když třeba něco vynechám, nebo byste chtěli něco rozebrat víc do hloubky od někoho konkrétního klidně, tak to prostě napište do těch otázkách na slajdu, QR kódy jsou na sloupech. Tak a já už začnu. Kubo, co vlastně ty děláš pro tu svoji společnost? Jsi portfolio manažer, zakladatel, majitel, nebo co vlastně děláš v Altliftu? Tyhle věci poslední dobou se zase víc soustředím přímo na ten trading a na stanovení té investiční strategie, programování systému, který používáme na vyhodnocování risk managementu a kromě toho taky dělám tu systémovou analýzu, byť to dělá spíš tamhle Martin, kolega, který o tom měl včera přednášku. A kdybys měl jako představit teda, jak jsi na tom? Bitcoin, altcoin, jiný aktiva, jak to rozlíváš, jak se to mění? Kdybys nějakou ve stručnosti popsat vlastně, teda funguje trading, je trading dobrá záležitost, jako mělo by se tradovat? Tak myslím si, že je to obecně dobrá záležitost kvůli price discovery, kdyby nebyli tradeři a neurčovali nebo nekorigovali ceny těch věcí, tak bychom neměli dobrou informaci o tom, kam se vyplatí přelívat energii, kam se vyplatí přelívat výrobní faktory, takže trading jako v podstatě není jenom kasino, ve spoustě ohledů jo, a ve spoustě věcech je to spekulace, ale trading je i nástroj, kterým se vlastně ukazuje ta cenotvorba, jo? Takže to smysl má dělat, jestli to má smysl dělat pro člověka jako jednotlivce, když vás to baví, tak určitě. Je to pohlcující věc, něco jako šachy, mimochodem, kdo hrajete šachy, tak to najednou zjistíte, že u toho sedíte 2 hodiny denně, tak s tradingem je to možná ještě horší a některý lidi u toho sedí potom celou noc a vpijou se do těch grafů a tak. A nicméně trading nemusí být opravdu jenom o čumění do grafů a o technické analýze. A my ty přístupy kombinujeme s těma fundamentama. Nikomu bych úplně nedoporučil nechat se pohltit tím tradingem příliš rychle a příliš moc. Já jsem si dokonce vytetoval na ruku milován buď ten, kdo se posadí, že člověk musí vědět, kdy má dost. Největší problém je, když někdo začne tradovat krypto typicky v bull marketu a najednou prostě vydělává strašně moc peněz a vlastně každý člověk si najednou myslí, že je investiční genius, protože když je příliv, tak jako ta vlna jde nahoru a dokáže vydělávat opravdu skoro každý, ale ten mozek ti potom dává dopamin a připadá ti, že to je super, že to můžeš dělat vždycky a skončíš na nule. Jo? V podstatě, jakmile dojde k nějakému problému na tom trhu nebo se přelije do bear marketu, tak ty lidi prodělají ne 90%, ale 100%. Jo? To se stane asi každému. Takže nejlepší rada je to vůbec nedělat a když už, tak
opatrně a vytetovat si na ruku, že máš vědět, kdy máš dost a prostě s malýma částkama a jenom si s tím hrát a tak. Já svým studentům vždycky říkám, hele, zkuste se naučit cokoliv, co vám bude vyhovovat, že učím na VŠE kurzy o kryptu už 10 let, 9. Naučte se cokoliv, co ještě nikdo moc nedělá, budete pak zaměstnatelný, můžete dělat něco smysluplného, v čem budete první, to je jako fajn, ale nespadnout do toho po hlavě a typicky prostě do toho tradingu s tím, že budu vydělávat miliardy a v kryptu jsou velmi toxický očekávání, velmi toxický očekávání. Kdyby jsi měl jako prozradit, do čeho investuje ten fond, třeba i nějaký poměry, řeknu, co je vlastně cílem? Množíte bitcoiny, nebo množíte fiat, nebo množíte altcoinový portfolio? Jsme ten fond, to je jako taky disclaimer, teď jsme ho stopli, AKA zastavili, protože jsme se trošku přecenili v fundraisingu, jo, nebo ve schopnosti fundraisingu ještě v této době. Měli jsme nějaký peníze na FTX, takže se nám nepodařilo to úplně kickstartnout. Tam myšlenka založení toho fondu byla taková, že chceme udělat fond v Evropské unii v Amsterdamu a s maximální právní ochranou, s regulací, tak aby jsme dokázali poskytnout maximální právní ochranu, bezpečí i lidem, kteří třeba mají z krypta obavy, ještě v kryptu peníze nemají, protože vidí ty miliardy skemů a podvodných projektů a těch rizik, jo. Ale jednak jsme trošku přecenili tenhle ten appeal a jednak jsme i přecenili nějakou naší schopnost ten fundraising rychle dotáhnout a nějak to nakopnout. Jo? Takže teď jsme to utlumili. Ale k té faktické věci, k té faktické otázce, co tam máme, momentálně držíme víc Etheru než Bitcoinu v tradingu a máme tam několik dalších altcoinů, které jsou dlouhodobě stabilní, jako je BNB, Cosmos, Monero, nebo relativně stabilní ve smyslu, že je pravděpodobné, že tu za pár let budou ještě existovat, jo? Ne nutně cenově stabilní. Ale to doplňujeme potom futures pozicema, který obchodujeme na burzách, s tím, že ta expozice na každou burzu je třeba maximálně 10%, jo? Na Bybit, na Kraken nebo na Binance. Tam otvíráme pozice několikrát týdně. Několikrát týdně máme hromadný call, všichni tradeři, jsme 4 a stanovíme si, jaký je očekávání na příští týden. Pak děláme v půlce týdne zase přehodnocení těch pozic a každý trader ještě zvlášť má svoje prostředky, který si traduje podle svého vlastního časového harmonogramu. A už jsme v bull marketu? Já jsem to říkal i včera s tím kryptovláďou, že možná za půl roku budu vypadat jako hlupák, ale podle mě jako v bull marketu jsme od té doby, co v listopadu Bitcoin se dostal na nějakých 16 000, na nějakou hladinu, která se ukázala stabilní, že ty dlouhodobí institucionální investoři to níž nepustili. A od té doby jsme v uptrendu, jako na weekly candles, sentiment je solidní, točí se kolem 50-52 Fear and Greed Index, takže podle mě jako zpětně viděno, už si budeme říkat tady o roku 2023, že to už byl bull market, jo? Ale taková ta fáze, nebo přechodová fáze mezi bear marketem, bull marketem, kdy ještě na tom trhu není retail, nejsou tam tak exaltovaný očekávání, nejsou tak silný narrativy, na který by někdo naskákal, jako bylo před dvěma lety, myslím, DeFi Summer, tak si myslím, že letos žádný takovýhle summer úplně nebude, ale můžu být překvapený. Jo? Ale potom zase, až se tam dostane retail, začnou tady běžet různý narrativy, memíčka, hele, tadyhle metaverze nebo whatever, kraviny, do kterých se budou sypat peníze, tak tohle tu zatím není, takže nějaký rychlý zbohatnutí tu není, na těch burzách je furt velmi malá likvidita, peníze jsou na vlastních peněženkách, což se dá snadno vyčíst z on-chain dat. Takže podle mě jsme té zahřívací fázi bull marketu, kde už se možná vyplatí akumulovat pozice v projektech, které by mohly být zajímavé. Oproti tomu těm předchozím cyklům jsme se dostali do fáze, kdy některé projekty skutečně můžou být i užitečný. Jo? Že neinvestuju do takového toho, hele, tady je potenciál nějaký platformy, která může být dobrá, ale už se ty věci začaly reálně používat, což tu před těma 4-5 lety, 6 nebylo. Jo? Takže teď je docela prostor dívat se kolem sebe, jestli jsou nějaký projekty, které lidi budou fakt chtít používat. Ve smyslu, kupuju si tokeny ne proto, abych je prodal v budoucnu, ale proto, že je chci používat na to, co mají dělat.
A v rychlosti nějaká základní myšlenka, proč víc Ethera než Bitcoinu dneska? Ta myšlenka je spíš jako technická, jo, to znamená jako podle grafu. No. To je to... Takže technická analýza, graf říká, že ne, ale ten upside jako já si myslím, že jako ten Ether začíná být i fundamentálně, ne že by byl jako lepší než Bitcoin, to ne, ale že to, ten gap, který jako dohání ten Bitcoin, co se týče etablovanosti, užitečnosti, je spíš na straně toho Etheru. Jo, jako když, já nevím, Česká republika doháněla Rakousko, jo, tak to neznamená, že Česká republika je bohatší než Rakousko. Neříkám, že Ethereum je lepší jako systém než Bitcoin, to ať se každý udělá názor sám, ale i v tom vnímání těch větších investorů si myslím, že se tahle ta díra zaceluje a že vzhledem k tomu, kolik tam vzniká druhých vrstev a jak se ten ekosystém stabilizuje, tak je to nějaký gap, který se takhle dá dohnat. Jo. Takže technika i fundament. Jo, a teď za poslední rok na Ethereu proběhly dva velké updaty, které proběhly hladce, což si myslím, že hodně vypovídá o stabilitě a dospělosti té sítě. Peťo, jdeme na tebe. Co vlastně pro fond děláš a co, jaká je nějaká základní strategie rozložení? Zase množíte bitcoiny nebo koruny, nebo množíte celkový portfolio altcoinů? Jo, tak já jsem oficiálně Chief Operating Officer a hlavní analytik. Což ve skutečnosti znamená, že dělám všechno, kromě toho tradingu, protože já mám vlastně na starosti jak compliance, tak nějaký business development, tak řekněme jako udržování vztahu s investorama plus i s nějakýma jako service providerama a hledání nějakých jako kryptořešení, třeba custody řešení a tak dále. No a zároveň jako monitoruju nějaký jako fundamenty v kryptu a i obecně jako, řekněme, na trzích, což je ale pro nás v zásadě jako čistě vnímaný jako z pozice rizika. Jo, to není, kde my generujeme tu alfu, to je prostě nějaký jako monitoring, abychom věděli, co se tak jako děje. Jinak prostě ten náš fond, máme prostě čistě systematický přístup, což znamená, my se do toho snažíme zasahovat co nejmíň. Jo, my prostě máme sestavený ten predikční model, který teda funguje tak, že je vlastně trénovaný na těch historických datech a hlavní roli samozřejmě hraje cena a to, co se stahuje z burz. A pak jsou tam nějaké jako další jako proprietary věci, o kterých nemůžu mluvit. Ale prostě hlavní je tohleto. No a teď vlastně my natrénujeme ten predikční model, naučíme ho ty vzory toho trhu, no a pak vlastně ten pak predikuje ten vývoj v intervalu jako od minut po několik hodin, no a generuje to nějaký jako signály, nebo jeden signál, který buď to ukazuje negativní nebo pozitivní sentiment, bo různý, ten signál má jako různou sílu, no a na základě toho je tam pak nastavení té tradingové strategie, což znamená, jestli jít long, jestli jít short, s jak velkou pozicí, kdy otevřít, kdy zavřít. No a pak třetí fáze je exekuce, no to je prostě ideálně, jako prostě, aby se tento obchod zrealizoval, přičemž my jedeme výhradně limit order, takže jsme market makersi. A teďka historicky jsme obchodovali spot, nebo hlavně spot. Spot, což znamená, my jsme vlastně kupovali Bitcoin nebo Ether na burze a drželi jsme to a pak se to vlastně prodalo. A teď s tím, jak vlastně se derivátový trh vyvinul, tak jsme přešli na deriváty. Nebo zahájili jsme tu tranzici někdy před rokem a půl a teď se to konečně jako plně povedlo, takže teď jsme asi už jako dva měsíce plně ten kapitál je alokovaný jenom na trading těch derivátů, což znamená, že můžeme jít long i short. A otevírat krátkou i dlouhou pozici, spekulovat na pokles i na růst. No a díky tomu se nám hodně srazila beta, což znamená, vlastně snažíme se mít teďka nekorelované výsledky s trhem. Což znamená, když Bitcoin jde nahoru, tak máme stejnou šanci vydělat, jako když Bitcoin jde dolů. To je tohle nějaká teďka jako filozofie, nebo to je dlouhodobě filozofie, teďka konečně to můžeme s tím, jak je ten derivátový trh dostatečně robustní, tak to konečně můžeme jako dělat. A na to, jestli rozmnožujeme dolary nebo bitcoiny, rozmnožujeme dolary, nebo dolary. My jsme prostě klasická fondová struktura, takže
nám ty kvalifikovaní investoři dají peníze a my se pak o to staráme a výsledek vidějí v dolarech. Ale máme i nějaký managed accounts, kde se dělají bitcoiny, rozmnožování bitcoinů, a dokonce jsme zvažovali i jakoby spuštění fondu, nebo zvažujeme spuštění fondu na rozmnožování bitcoinů. Takže taky, ale to současně neděláme. V současné době neděláme. A úplně jako fundament jde úplně stranou? Jde jako čistě čísla? Vy vlastně těžíte volatilitu, by se dalo říct, že? No, s tím těžením volatility, to je taky jako složitý, jak to jako popsat, jo. Co my vlastně fakt děláme je, že máme ten prediction model, který si identifikuje ten vzorec toho chování, jo. Takže nemusí to být prostě, že bychom, nebo jako, jasně, když je ten market jako flat, když prostě se nehejbe, jako bylo v prosinci, tak tam jako na to nemůžeme vydělat, ale to nevydělá jako nikdo, že jo, proto se to prostě nehejbe. Když je tržní aktivita, tak to vždycky vede k nějaký volatilitě, jo. Kdyby, a kryptotrhy jsou jako obecně volatilní, není to prostě tak efektivní jako ty akciové trhy, no. Takže jako svým způsobem těžíme volatilitu, ale to těžejí všichni tradeři volatilitu, jo. A teď jsem zapomněl, co jsi mě ptal, ale na těžbu volatility. No, takže vlastně naše edge je prostě v tom, že máme skvělý ten prediční model, no, že my bereme ty, my vlastně fakt spekulujeme, jestli to bude nahoru nebo dolů. A jako ano, čím víc volatility, tím víc příležitostí. Do určité míry. Do určité míry, ano. Nesmí to být, no, záleží ještě, jaká ta volatilita, že jo. Jak to člověk pojmenuje. A ty coiny, na kterých vlastně obchodujete, fundament je pro vás důležitý, není? Sorry, fundament, jo. Fundament je fakt jako čistě jako riziko. Řekněme, my prostě tradíme jenom Ether a Bitcoin z toho důvodu, že tam je toho fundamentu, řekněme, co nejmíň. Není zatím nějaký projekt, který by prostě říkal tak a teďka to jako pumpneme. Takže je to čistě prostě... jak to říct, já vždycky říkám, že tady cenu určuje by ten ask a prostě přirozené tržní síly, což je něco, co nám jako vyhovuje. Dá se říct, že máte v nějaký období, je pro vás dobrý, jestli třeba když jdou trhy dolů, navrch, je vám to úplně jedno? Dobrý období je bez fundamentu, což znamená, co je špatný období je, když najednou zkrachuje FTX, co je špatný období je, když je to hodně macro-driven, což byl začátek roku, kdy ten trh sice šel nahoru, ale šel nahoru kvůli tomu, že Fed zvednul o 25 místo o 50, takže tam byl nějaký jako upside v tomhletom. Takže jako ideální období je prostě, duben byl dobrý, teď je to jako fajn, že se, no teďka se zase děl ten dead ceiling, jo, ale jako ideální je, když prostě co nejméně fundamentálních vlivů. To je ideální období. Jestli to jde nahoru, dolů, to je jedno. Super, děkuji. Martine. Já vůbec nevím, jaká je otázka na mě, ale já zkusím, aby to bylo přínosné pro publikum, začat trošku obširnější, typu my v Opportunity fonde chápeme investici do krypta jako jednu zložku v tom celom portfoliu, které by investor mal mať, či už fyzická, právnická osoba, ktokoliv, kto chce investovat do krypta, by to nemal za mňa ako mať úplne heavy v portfóliu nalokované, a tým pádom v podstate sa dá investovať, a teda už keď sa investor rozhodne investovať do toho krypta, tak už je to s tým vedomím, že to riziko je tam značné. Či je to riziko v podstate toho, že ten trh je malý, bear, bull market, v podstate ten fundament je hodne slabý ako celkovo toho krypta za mňa. Nie, že by som bol kryptoskeptik, nehačte po mne paradajky, ale náš market opinion je taký, že ak to bude veľké, tak to bude veľké, drivované v podstate sociálnou zmenou a nie tou technológiou. To, čo tu poviem, není akože z mojej hlavy, je to v podstate pozbierané z rôznych zdrojov. Je to v podstate, aspoň naše očakávanie je, že niečo ako to bol ten príklad end-to-end encryption v messagingu, hej, že kým sa v podstate ten Snowden neobjavil a nepovedal, ako sme dneska trackovaní, tak
a odpočúvaný a sledovaný, tak nikto to neriešil a zrazu to je v podstate ako na základe social demandu v podstate prišla nejaká technológia, ktorá bola dostupná, ale nebola tak aplikovaná. A niekde my v tom krypte vidíme túto cestu podobne. Dovtedy je to v podstate za nás, keď hľadáme tie príležitosti, kde investovať, také dve základné skupinky. Prvá skupinka sú v podstate úplne tradiční, štandardní finančníci, ktorí obehali ten trading v iných industries, hej, na iných trhoch, či už Forex, akcie, čokoľvek iné. Je dôležité, aby mali pomerne long track record, nie len v tom krypte, ale akože celkovo. A zároveň majú ako hodne vysoko nastavený štandard práce. Štandard práce nielen pri tom tradingu, ale aj pri tom, ako nakladajú napríklad s peniazmi tých investorov. Čiže pozerám na tie dve zložky, operational due diligence a investment due diligence. A potom na druhej strane, okrem tých ako tých tradičných finančníkov, ktorí vidia len príležitosť, vedia, v podstate majú nejakú stratégiu, hej, môžu robiť obyčajnú bohapustú arbitráž, na troch tokenoch, na štyroch burzách, majú v podstate všetku technológiu rozbehanú, vedia, ako to majú spraviť, len sa proste presunú z bodu A do bodu B a robia na tom nejaký výnos. A potom na druhá taká skupinka pre nás je zaujímavá a to sú v podstate ľudia, ktorí možno ani, teda častokrát nemajú s tým finančným svetom nič spoločné. Sú to možno technologisti, alebo sú to ľudia, ktorí v podstate sú biznisoví ľudia a sú v tom krypte pomerne od začiatku a sú hodne znetworkovaní, čiže majú veľmi dobrý a rýchly a skorý prístup k novým projektom, ktoré majú šancu vystreliť. Klasika, všetky tokeny raz idú hore, raz dole. A potom majú zároveň ale aj nejaký risk management na pomerne vysokej úrovni k tomu, čo sa vlastne v krypte deje, aby vedeli z toho, aby mali jasne definované, kedy sa z toho tradu v podstate vystupuje, že to není v podstate náhodné a robia sa technické analýzy. Také firmy my napríklad vôbec nehľadáme. A v podstate dnes v tom krypte existuje také vákuum za mňa, kde sa čaká, čo to bude, hej, tá nejaká veľká vec nová, hej, tu gaming, zero proof knowledge, všetky tie platformy, opäť Layer Zero a opäť akože rebrandované veci, ktoré tu boli 5 rokov dozadu. A to je vlastne niečo, čo je pre nás ako dôležité mať tú nohu v tom trhu cez tých, ktorí už sú v tom trhu, poznajú tie projekty, Ethereum, Network a podobne. A potom stále mať akože pomerne, myslím, že dneska je to 60% nášho portfólia, ktoré sú market neutral, povedzme, že volajme to market minimal, hej, že asi market neutral v krypte moc neexistuje, ktorí v podstate robia tú tradičnú robotu tradersku a vôbec ich nezaujíma, aký je ten trh do momentu, kým tam není nejaký ako veľký prúser alebo veľmi malá kapacita toho tradu. Kolika takovým subjektom dneska vlastne peníze svěřujete? V podstate tento rok budeme mať 10 fondov alebo trading manažerov, ktorí spravujú naše peniaze. My sme veľmi malý fond, máme tam nejaké 3 milióny eur, neviem, či to vôbec môžem hovoriť, ale však administrátor je v Holandsku, slovenčine nerozumie. A v podstate sú to fondy od Ameriky až po Áziu. Hodne veľké zaujímavé príležitosti sú v Izraeli. Neviem prečo. Stále ich tie peniaze motajú a je tam hodne veľa tradingových firm, ktoré v podstate robili s Forexom. Čiže robia v podstate za mňa veľmi jednoduché veci. Hej, robia v podstate bohapustú arbitráž medzi Bitcoinom a dolárom. Nerobia žiadne stablecoiny, aby mali ten counterpart risk hodne limitovaný. A robia 2-3 trady za mesiac a ten return je v podstate desiatkách percent ročne. Hej. A na čem dneska vyděláváte nejvíc, dneska aktuálně třeba? Na čem děláte největší zhodnocení? Market neutral, v podstatě arbitráže. Arbitráže. V tomto nastavení trhu je to tento typ strategií. Jasné, bude tam asi zrejme nějaký bull run, halving podobně, kdo vie, ale asi ano.
Takže část toho portfolia už dneska viac alokujeme do toho directional, aby sme boli zainvestovaní, aby nám tá príležitosť neušla, ale stále to potrebujeme mať nejak vybalansované s tým ohľadom na tie ciele, ktoré máme my, a to je v podstate ten return volatilita a nejaká likvidita, že my vlastne my potrebujeme hlavne likviditu mať. Super, ďakujem. A kdybyste měli v rychlosti říct každý, jak dlouho ta strategie běží, kolik dělá průměrný zhodnocení, jaký byl nejlepší rok a jaký byl nejhorší rok? Pojďme postupně. Nebo kdo chce začít? Hele, o tomhletom já asi mluvit nemůžu původně, protože bychom to měli prezentovat tady ty výsledky spíš kvalifikovaným investorům. Tak jenom možná jako obecně jenom, jak jsi vlastně zmínil tady, desítky procent ročně, to je vlastně jako výborný výnos v kryptu. Že nemusí se to jako zdát, když člověk vidí, že Bitcoin udělá třeba 300% za rok, ale když se podíváte na anualizovanou výkonnost Bitcoinu od roku 2018, tak to je asi jako 14%, jo, 14,5%, takže každý jako vidí, že Bitcoin hrozně vyroste, ale ta volatilita je tak obrovská, že ta výnosnost je prostě jako nízká, když na tom dlouhodobém horizontu, jo, za posledních pár let. Takže udělat desítky procent ročně je prostě skvělý a na tu volatilitu je taky potřeba se koukat. Jo. A jinak podle mě nejhorší rok byl určitě pro všechny, nebo pro všechny byl nejhorší rok 2022. No. To je jako horší rok asi bejt nemohl. No. Ty předchozí byly dobrý. Potkal jsem jednoho izraelského manažera, který udělal 80% 2022, ale to byla jako teda výjimka. Jinak kromě těch market neutrálních strategií, to je to byla jako bída, nebo čistě těch delta neutrálních strategií. Keď pozeráme na ten Excel, prepáč, těch fondů s různými strategiami, tak jako v hlavě mi utkvala jedno poznání, že v investičním horizontě 3 až 5 rokov ten, kdo to nerobí fakt zle, je vždy v pluse. Ten plus samozrejme je rozdielný, ale ten stred by som fakt videl niekde v tých desiatkách percent ročne. To děláme 6 let, trading cizích peněz nebo vlastních v rámci nějakého friends and family a vlastních firm, nás jako společníků, kolegů ve firmě a firmy jako takový, s tím, že postupně se v tom zlepšujeme, zdokonalujeme se. Ta současná strategie je vymyšlená tak, že vezmeme nějaký asety, který máme v tom portfoliu, a uděláme technickou analýzu, kam je pravděpodobný, že se do toho týdne může dostat jako up, jo, takže nějaký vlastně hodnota, kam může jít nahoru, kam může jít dolů, s jakýma pravděpodobnostmi, s jaký pravděpodobností, že skončí na nule, a pak uvidíme, jak to současné rozložení bude ziskový nebo ztrátový. A doplníme to vždycky tak, aby jsme cílili na plus 3%. Jo, takže prostě když to vypadá, že to jde long a že uděláme moc, tak klidně to shortujeme proti tomu. Jo? Proto, aby jsme cílili na něco konzervativního, protože se může stát, že se stane nějaká jiná věc a naopak to tímhletím balancujeme. Cílem je porážet Bitcoin i porážet dolar, jo? Protože jasně, ten benchmark je Bitcoin. Ten benchmark je Bitcoin, ale každý ho zajímá ten dolar, jo? Nebo ta euro, nebo koruna, nebo co do toho dá. Takhle posuzuje to své zhodnocení investice. Málo kdo to bere tak, že hele, já si sám spravuju Bitcoin, ale tak já ti dám tady nějaký Bitcoin a zkusme s ním udělat víc. To mimochodem do toho fondu ani nejde. Jo. My jsme překonali Bitcoin o desítky procent v obou posledních letech, kde byly úplně rozdílný situace, kdy 21 byl těžký bull market a 22 byl nejhorší rok jako snad ever. Jo. Minulý rok, když bychom očistili to FTX, tak jsme byli v plusu i proti tomu euru. Na jak velkým kapitálu třeba takhle sedíš? Vím, že teďka už fondově neto, jakože o kolika penězích než rozhoduješ. Tam jsme slyšeli už, že to jsou 3 miliony tohle euro. Ještě míň. Jo, tohle ještě míň. Ještě míň. To je právě ten problém, jo, že pokud by ten fond měl nějak jako dobře fungovat, tak potřebuje minimálně 3-4 miliony euro, aby to bylo udržitelné, protože samozřejmě, když člověk chce mít tu vyšší právní ochranu a mít to v Evropské unii, tak to stojí nějaký peníze. Jo. Nepůjdu samozřejmě do detailů, ale aby to vůbec mělo význam provozovat, tak je lepší mít
8 milionů anebo 40 milionů euro. V tom. A ještě teda taková otázka, vlastně nikdo z vás neudělal fond emitovaný v České republice. Proč neděláme fondy v České republice? To člověk nedostane tu licenci nikdy na to. Je spousta fondů v České republice, ale to jsou taky ty paragraf 15, jo, ze SIF 15, což tam je jednak omezení teda na počet těch investorů, 20, jestli se nepletu. A ZISIF 15 má 20 investorů pod zhruba 3,25 milionů korun a jinak musí přijmout kvalifikovaný investory. Jo. Nad 3,25 milionů může mít, a tam nevím, jestli nějaké omezení je, ale 20 pod. Děkuju. To zní jako bys měl nějaký fond. Já mám. Jo. Ale u nás ta myšlenka byla udělat prostě Mika Ready fond dopředu, že já nevím, nakolik jako dostanou tyhle ty patnáctky nebo jejich provozovatelé CASP licenci a jestli tohle za rok, za dva budou moc vůbec dělat. Jo. Takže jsme se na to chtěli připravit víc prostě dopředu, být vždycky over compliant. To byl takový můj plán, jako dělat všechno jako první. Jo. Takže já jsem otevřel první ekonomický kurz o kryptu na světě, chtěl jsem, pak jsme dělali první tady tokenomics a pak jsme chtěli mít první jako super regulovaný fond. Jo. To byla prostě jaká vize. No a pak člověk narazí na hranice těch svých ambicí. A FKIčko jste nezvažovali v České to republice? To je FKIčko. To je fond kvalifikovaný, to je fond kvalifikovaných investorů, akorát, že je v zahraničí. A v České republice? FKIčko v Česku jste nezvažovali? To nejde. To nejde, ČNB nedá licenci na to v Česku, takže to nejde. Jo, to v Česku to nejde, proto se to dělá na Gibraltaru, proto se to dělá na Kajmanech, proto se to dělá na Maltě, nebo v Dubaji, nebo v Nizozemsku, nebo v Irsku. My jsme řešili to samý právě, totiž, takže tam je problém i s depozitářem vlastně potom, že jo? ČNB a depozitář. Ty musí mít regulovaného depozitáře, abys mohl mít FKIčko v České republice, že jo? Nebo obecně v Evropě, to je nějaká ta, ani nevím, jakou to je daný tou směrnicí nebo nařízením. To je AIFD a pak samozřejmě AIMFD. To je jedno, jo? Nebo tohle přesně nejsou informace, které by měly. To není nějaký core trading. To je jedno, vlastně, no. Já si myslím, že to je docela důležitý, proč se jako lidi můžou ptat, jako proč teda vlastně nejste v Česku, proč ono to vzbuzuje otázky třeba, proč teda nejsou v Česku, protože když, dejme tomu, někdo si založí SEčko, má moje peníze a když potom toho člověka budu nahánět, tak v podstatě on vždycky jako přesune to sídlo někam jinam a podobně, tak ta administrativa, nebo dostat se k tomu, může být docela složitá, jo? Ale kolikrát ty fondy jako za to vlastně nemůžou. Česká republika má stabilní finanční systém, stabilní banky, je velmi konzervativní, je to nějaká strategie, kterou tady naši regulátoři a dohledový orgán jako ČNB prosazuje. Není to úplně nelogický a jak říkám, jako obavy z těch biznisů v kryptu jsou ve spoustě a dokonce bych řekl ve většině případů na místě. Jo, to, co si myslím, že je ten problém, že tady není nějaký sandbox řešení, anebo prostě, že ta regulace není průchozí pro ty firmy, které už jsou etablované, které jsou legitimní, o kterých to všichni ví, že dělají seriózní biznis. A já doufám, že až tady projde Mika, tak přesně tohle tady bude, jo? Že prostě dostaneme CASP licenci, spoustu jako našich partnerů nebo konkurentů, to je jedno, a nebudeme muset tyhle nesmysly řešit s bankama a s tím, kdo dostane jakou licenci nebo nedostane. Ale jako přichází to z Evropské unie, Česká republika se k tomu sama neodhodlala. Byť je to škoda, protože jako Česká republika je kryptoměnový hub, tady ten průmysl jede, spousty z největších významných firm v našem odvětví jsou z České republiky. A vlastně nejsou. Satoshi Lopes, Trezor. Česká republika nás ochránila před tím, aby ty společnosti podnikaly v Česku a většina z těch firm bohužel vyhnala právě. Myslím, Tatum je taky v Nizozemsku, jestli se nepletu. Takže chrání nás dostatečně. Ale já bych teda ještě řekl, že v Čechách ani není žádná hedge fundová kultura. To tady prostě jako není. Tady je kultura koupit si maximálně nějaký jako real estate přes FKIčko, jo? Takže to tady je. Já si myslím, že ne, že jako když tady vyjdeš s jakýmkoliv skemem nebo prodáváš dluhopisy, tak ti fakt strašně moc lidí naháže peníze, jakože ty lidi mají chuť investovat, akorát ty dluhopisy předtím nás nechrání, protože to je přece tak pohodě. Není tady jako seriózní hedge fundová kultura, nebo jako je tady kultura skemu a kupovat si real estate přes FKIčko a pak vlastně jako nic mezi. Nebo tak mi to jako přijde, když to člověk srovná. Když vyrazí do USA a prostě v hotelovém lobby tam koukají dvě uklízečky na to na televizi a v televizi běží nějaký student, který právě vyhrál tradovací soutěž a do toho tam prostě běží jako akciový tituly a řeší tam, jaký je hot akcie teďka na příští měsíc. Jo? To tady v Čechách prostě není. Jo? A když tady není takovýhle sofistikovanější prostředí, tak pak jako není ani apetit po těch, jak to říct, jako exotičtějších strategiích, no, a
to, co ten trading je, to je jako exotická alternativa v zásadě. To jako není ta kultura všude. Možná v Holandsku je silná tradingová kultura, ve Švýcarsku je silná kultura zkoušet něco jiného. V Americe je extrémně silná tradingová kultura a trochu v Londýně. No. Tak jako, pak jako nic bych řekl. I v Izraeli teda ještě taky, jo, ale tam je... Peťo, teda proč vy nemáte fond v České republice? Protože to nejde, to je jako stejná odpověď. Máme jednoduchý zisi v 15, ale v Čechách to nejde a s naší kombinací algo tradingu a krypta nejde jako nikde v zásadě. Tam je asi 5 jurisdikcí, kde by to šlo, což je jako chabej. A z toho se je potřeba vybrat, co to nejlepší. A my máme, ten náš fond je prostě klasická kajmanská struktura, máme to na Kajmanech jako 100% naší konkurence, v těch, na který koukáme v těch databázích. Prostě jako nikde jinde se to jako nedělá, to, co děláme my v zásadě. Co dělá tam. Martin, jak to máte vy, proč nejste v Česku? My tě problémy také to nemáme specifické, protože my nevlastníme ani držíme žádné krypto, nerobíme žádný trading, my v podstatě držíme nějaké 6 v nějakých fondoch, což je poměrně tradiční biznis. Máme holandský alternativní fond, který prostě na fond na alternativní investice. Můžeme mať kdekoľvek, prímač. Holandsko len znie dobré, boli tam dobré podmienky. Viem, že podobné štruktúry, fondov štruktúry sa dajú dneska urobiť aj v Čechách pod Sikavom. Opäť, či je tá kultúra toho, že ten fenomén toho investovania, či už instantne cez tých brokerov, Robinhood a krypto a podobne, ako opäť je otázka, kdo se na to cítí. Já si myslím za seba, že ani by som nechcel být té roli, že jsem na to odkázaný a že jsem v tom pokušení, protože radšej hledám tu cestu někoho, kdo má na to čas a odbornost, aby hledal tých dobrých, kteří tu robotu robí za mě, i když za to zobere nějaké fíčko. A to není len preto, že si myslím, že tých subjektov, ktoré to dokážu robiť dobre, je strašne málo, ako celkovo ten trading aj v tom krypte, ale že tam sú také detailné nuancy, že ako pod tou jednou vetou napríklad, že my ako fond, ktorý robíme nejakú tradingovú stratégiu, nedochádzame do styku s peniazmi investorov. A pod tým si môžete vy, ako pod tým je fakt v realite toľko variant, že v reále to nemusí byť ani pravda. Hej, čiže a veľa tých fraudov proste vzniká už len na takejto základnej úrovni, kde není úplne dobrý ten operational nastavený. A preto radšej mať niekoho, kto sa tomu venuje, kto za to je platený a ja sa nemusím v podstate trápiť na krakene s nejakým youtuberom, ktorý mi odporúča, kde do čoho investovať, ako tradovať, kedy vstúpiť, kedy vystúpiť. Ale je to proste risky biznis. Myslím si, že je to rovnaký trading v krypte, rovnaký chlebiček ako trading niekde inde, či už v akciách alebo čokoľvek. Tie štatistiky sú veľmi nepriaznivé voči malým investorom. V dlhodobom hľadisku 3 až 5 rokov ako môže sa niekomu podariť, väčšine sa to nepodarí a teda najviac na tom profitujú takíto hráči, ktorí v podstate majú rozbehaný nejaký štandard, nejaký trading desk, nejakú moju stratégiu, majú disciplínu a vedia v podstate z toho vyťažiť maximum a ešte k tomu si vyboxujú aj lepšie podmienky, či už ako na fičkách, alebo sa vedia v podstate dneska na tých kryptobúrzach, je to stále shady biznis, neverím nikomu, kto mi povie, že ten biznis je ako legit, nech majú akúkoľvek licenciu, v podstate tie subjekty sa dokážu dostať k tým orderbookom, dokážu tam fundranovať, v podstate ten malý človek, malý investor, ktorý tam ide s nejakým kapitálom, je hodne odkazaný na ten trh a tí veľkí hráči sú hodne draví. A to tady i někdo položil tu otázku, jako jestli existuje day trader, který je v plusu. A jakoby někdo určitě jo, ale ta statistická šance, že to budete zrovna vy, je jako velice malá, pokud s tradingem je to 20%. Jako neděláte. Jo, 80% aktivně tradovaných není v plusu proti tomu benchmarku. Ale kdybyste jako chtěli na tohle super knížka od člověka, který vydělal peníze během té dotcom bubble, jmenuje se to, myslím, American Hedge Fund, nebo tak nějak. A to byl prostě nějaký jako univerzitní student, který daytradoval a měl jako velice jednoduchou strategii.
nejdřív longoval bull market a pak shortoval bear market, jo. A jako to celkem to, ale jako nebo, ale pak vlastně taky zkoušel založit hedge fund a vůbec mu to nešlo, protože tam bylo jako víc problémů, takže to je spíš jako dobrá case study pro mě, když vlastně my řešíme, jak jsi říkal, ten capital raising na začátku, tak to jako já jsem si z toho odnes hodně jako věcí po tady té stránce. Pak jsem zkoušel aplikovat tu jeho shortovací strategii a ona jako docela fungovala v jeden moment, ale pak disciplína a tohleto, a jsem zkoušel jako osobně s pár stovkama dolarů, jo, protože problém tohoto day tradingu je udržet tu psychiku a udržet tu systematičnost a jo, a vy jako třeba, nevím, shortujete prostě, naučíte se shortovat zrovna nějakou část trhu, když to padá, nebo já nevím, když to nějaký jako light capy, nějaký small capy, když to prostě vyroste a pak to třeba shortujete, to dělal tady ten člověk, o kterém mluvím, jo. A ono to jako funguje, no ale pak najednou už jako se to změní, ale vy už si jako furt, nepostřenete, že ten trh se změnil a pak na tom jako všechno proděláte, jo. Že to není jako systematický, jo, že to je asi největší ten problém prostě, jo. No, my třeba jsme jako teda v plusu na tom day tradingu, ne díky té technické analýze, ta technická analýza udržuje risk management právě proto, aby člověk neudělal nějakou blbost, ale jsme tam kvůli těm fundamentům, jo, že ve chvíli, kdy nějaký informace, které máme dopředu, dokážeme zhodnotit, nebo já jsem říkal, že stanovíme s takovouhle pravděpodobností se dostaneme sem a sem, jo, a to je na základě technické analýzy. A ty fundamenty do těch pozic aplikujeme, že jako zvýšíme ty hodnoty, kam to může jít, nebo zvýšíme tu pravděpodobnost. A tohle je dobrý právě v tom bear marketu. Ten bear market je daleko, daleko těžší. Jo, je tam daleko víc rizik, člověk může daleko víc pejt wrecked, nebo se vyhozený z té pozice. A tam se vyplatí dělat to s takovou konzistentní modelování a dělat opravdu ne jako analýzu, že se podívám na nějaký video na YouTube, ale že hloubkově si namodeluju ten ekosystém a zjistím, kde je tam nějaký problém. Obecně jo, shortovat je výrazně těžší než longovat na spotu, jo? Takže dobrý je shortovat to, co lidi ještě nevidí, že je tam problém. My jsme takhle dopředu identifikovali Lunu, shortovali jsme Lunu, jo, shortovali jsme takhle Axie Infinity na základě toho, že jsme věděli, ne přesně na jakou cenu se to dostane nebo kam to spadne, ale co přesně se musí stát na tom trhu, aby se ta spirála spustila. No a pak vidíte ten problém několik týdnů nebo měsíců dopředu a dokážete to shortovat a vydělat i na tom bear marketu. Zase s nějakou mírou rizika. A stejně tak, když jsme se teď třeba rozhodovali, nakolik longovat Level Finance, který na první pohled vypadá jako, že má dobrý fundamenty, tak ve chvíli, kdy Martin to namodeloval, zjistili jsme, kolik je tam vektorů útoku a jaká přesně je ta zranitelnost, tak jsme tu expozici z 10% plánovaných snížili na 1%. A dva dny potom, co jsme do té pozice vstoupili, tam byl hack, který jsme ale v té analýze čekali a dávali jsme mu nějaký procentuální šanci, že tam bude. A proto jsme tam neměli 10%, ale 1%. Jo. Takže to je ta výhoda zařazení nějakých fundamentů do té strategie aktivního tradingu. Mám tady otázku, jsou nějaké strategie, které jsou specifické pro krypto? Možná bych to i jako doplnil. V podstatě, Petře, proč jste 100% krypto, jestli by to fungovalo i na jiných trzích? A Martina se pak ještě asi doptám, vlastně kolik procentuálně jste jako v kryptu, kolik jako mimo krypto a případně proč? Tak tohle je jako dobrá otázka. Tady hrozně záleží, co berete jako pod pojmem strategie. Já bych mohl říct, že třeba ta naše strategie je specifická pro krypto v tom smyslu, že obchodujeme perpetual swap Bitcoin a ETH, což prostě to je, řekněme, jako crypto native instrument, protože to je derivát bez vypořádání, bez maturity. Jo, to je prostě něco, co vzniklo v kryptu v zásadě. Ale jinak, kdybych měl říct, jestli můžeme vzít naší strategii rozuměj predikční model a použít na něco jiného, ano, můžeme. Ano, můžeme vzít pak i tu strategii, jak vstupovat a vystupovat z tradu, ano. Exekuce by byla úplně jiná v závislosti na trhu, ale na všem bychom, ale kdybychom to udělali, tak bychom museli jako ladit strašně moc detailů a řešit jako další vyvstávající problémy. Vy třeba na akcích, že to není 24/7, ale je tam vlastně pre-market, aftermarket, market. Netraduje to pořád, je tam seasonalita a je tam zase ten fundament, což znamená earning cally a mnohem prostě větší vliv jako těch, jo. Mm-hmm. Takže ano, jako šlo by to, bylo by to práce. Ale jinak, jako kdyby byla nějaká čistá trading, čistá nějaká strategie jenom v kryptu,
tak to si myslím, to jsou nějaký spíš takový ty jako DeFi strategie, jo, které má teda vůbec nerozumím. Tomu asi rozumíš spíš ty? Vůbec. Vůbec, dobře, výborně. A vůbec vlastně, to je úplně pro mě španělská vesnice. My jsme 90% kryptě, 10% máme cash, čiže my jsme krypto fond fondov. Ale ako je dôležité si povedať, že čo to chápeme pod tou strategiou, lebo to, čo vlastne ty hovoríš, že dobre hovoríš, že na tom úplne top levely, že market neutral, directional, arbitráž, long short a rôzne veci, v podstate nie je nič, čo by sa už vo svete neobjavilo, sú to v podstate bežné tradingové stratégie, ktoré fungujú aj na iných trhoch. A potom sú to len rozdiely v tých, ako v tých nástrojoch, cez ktoré sa to robí, prípadne v tých témach, hej, ako to DeFi. Hej, čiže úplne v tom top leveli. Ja som neobjavil nič, budem rád, ak mi dáte vedieť. A ešte Kubo teda? Co si ono je to myslíš? Spíš obráceně, jo, že věci, které jsou standardní, nebo přesně ty nástroje na jiných trzích, tak v tom kryptu se vyvíjejí teprve postupně. Jo, proto jako do nějakého roku 19, 20 spíš bych řekl, že nebylo ani úplně jednoduchý z toho krypta vystoupit, jo? Že ta likvidita mezi bankama a burzama není úplně ideální ani dneska, na tož tehdy. A stablecoiny, jestli existovaly, tak to byl Tether, který měl ještě horší pověst, než má dneska. Jo? Nějaký futures v obchodování, s tím přišlo v podstatě až FTX. Jo, a dopadlo to, jak to dopadlo. Třeba Kraken otevřel futures reálně až jako po pádu FTX. Teďkon všichni obchodují na Bybitu a tyhle nástroje se teprve jako rozvíjí. Jo. To samé prostě obce se obchodují na Bybitu na několik jako titulů a není tam tolik těch nástrojů. Jo. A my třeba spoustu jsme si museli vyvíjet sami a do dneška jako vymýšlíme vlastní nástroje, jak obcházet to, že tady ještě ten trading není tak etablovaný nebo dokonalý. Jestli je tu něco naopak navíc, určitě on-chain analýza, která člověku dá lepší přehled, nejenom o tom, jestli se přesouvají coiny zrovna na burzu nebo mimo, ale i vlastně dokážeme dělat až jakoby forenzní analýzu nějakých těch projektů, nakolik to jsou nebo nejsou skemy a to využít taky pro odhalování těch fundamentů. Takže to je dobrý. DeFi je velmi zajímavý. To, že vlastně můžu mít ty prostředky u sebe a ne je dávat brokerovi, to si myslím, že je zajímavý. Mm-hmm. Tak, který to bylo, prepač? Co to bylo to poslední DeFi? No, že když mám peníze, že nemusím dávat třetí straně jako burze nebo nějakému brokerovi, ale vlastně jo. S nima nepotřebuji derivát něčeho, s tím obchoduju, ale mám to vlastní krypto, který používám v nějakém DeFi protokolu, lending platforma, decentralizovaná exchange. A teď, když vznikly decentralizovaný exchange, který mají orderbooky, jako je GMX nebo to Level Finance, tak byť je to drahý zatím, jo? Je to drahý, tak já můžu i shortovat, aniž by ty peníze opustily moji peníženku. Ale tohle je taková jako decentralizovaná verze prime brokera, že jo? Prime broker bez kastodiána, takže taky to je něco, co je v tom tradičním světě a už vlastně i v kryptosvětě můžeš mít prime brokera. Uh-huh. A tohle je vlastně podle mě prime broker jako bez kastodiána decentralizovaný v trochu jiným habitu. No já si myslím, že tam největší problém na těch dexech jsou ty poplatky, teda, které tě sežerou. Jo, rozvíjí se to postupně. No. A já třeba taky říkám, hele, tak zkuste si to prostě studentům, ne? Vyzkoušejte si tyhle věci, nikdo to pořádně ještě neumí, ale dělejte to s pár korunama na arbitru, kde nejsou skoro žádné poplatky, spalte se, naučte se to, ale jako dělat v tom nějaký velký biznis, no, těžký. Je to doplňkový. Jo, je to spíš kvůli tomu, že všichni se bojíme, kde zase bouchne jaká exchange a teď co dělat s tou expozicí. Jo? Buď to napákovat, ale to je nebezpečný samo o sobě, nebo to rozdělit mezi víc burs, ale pokud jsou relevantní, tak možná 3-4, tak se to prostě doplňkově dělá přes to DeFi. Tak máme poslední 3-4 minuty, protože pak už rovnou začíná jiná přednáška, takže poslední otázka, budu rád, když každý na ní jako minutku střelíte. Jak vnímáte jako největší hrozbu pro celý kryptoprůmysl potenciální pád Tetheru USDT? Určitě. Ano. No, asi ano. Jo, ale já si myslím, že takhle Tether je snad nejvíc vůbec skenovaný projekt na světě. Jo? Přeháním trochu, ale na ten Tether se dívají všichni. Znamená to, že teda nemůže vybouchnout? Ne, může, jo, samozřejmě. Ale jak velký je to riziko? Těžko říct.
Obecně stablecoiny, super utilita, měly by být řešený daleko líp, než je Tether, USDC, DAI, Luna a td. Takže tohle je velká výzva, zlepšit ty stablecoiny, protože mají obrovskou utilitu. A byli byste po větší regulaci stablecoinu? Byli byste pro větší regulaci stablecoinu? Ale za mě ne, jak ono se ukázalo, já jsem se v lednu na jedné konferenci hádal s jedním hedge fondem z Ameriky o stablecoinech a on mi hrozně říkal, jako, že USDC je ta budoucnost, to je prostě nejlepší, to všechno předběhne. Já jsem mu říkal, že preferuju Tether a on jako, je to nějaký offshore shit a já jsem mu říkal, no právě, protože ty tady máš prostě regulátor a ten to může jako zaříznout. Jo. Ale samozřejmě, když to bylo v Miami, tak on jako přesvědčoval, spíš ho přesvědčilo je to, že USDC je prostě americký coin, který má účty v bankách, ale už vůbec nevnímal, že prostě je tady nějaký riziko zase úplně jiný, jo. Který se pak materializovalo a kdyby nastal bailout Silicon Valley Bank, tak USDC dopadne jako teda USD, jo. Takže prostě vlastně nakonec to byl nejhorší stablecoin, jo. Tady jako zase z jiného důvodu. A ten Tether, jakoby je to obrovský jako red flag, že nemá audit a že si vymýšlí nějaký čísla možná a že teda jako je to prostě kolosální coin, který na něm vlastně teďka to industry stojí, bych řekl, ale on ten rok 2022 vyhrál a takhle velký je proto, že ty ostatní byly prostě horší a jemu pomohla ta obskurita a jemu pomohlo to, že tu regulaci nemá, jo, konec konců, takže neviděl bych jako, nevnímám jako regulaci jako něco, co pomůže pro regulaci vždycky, řeší jenom problémy, které už se staly a riziko, které se materializovalo, ale když se to riziko materializuje, tak každý Pepa teďka a Jarda a Franta ví, že to riziko tady je, takže se proti němu pojistí jinak, no. A ten regulátor je tam prostě k ničemu. Důležitý jsou rizika, které se ještě nestaly, šedý a černý labutě, a to je něco, co člověk jako černou labuť nenajde, ale šedou labuť může identifikovat, když je trochu insider. No. Je velmi dobrý k tomu používat stackflow konzistentní modelování. Dámy a pánové, Martin Smolka, Petr Hotovec a Jakub Jedlinský. Prosím, díky.